Sobota 25. patřila na přerovském výstavišti pivním slavnostem, které napsali již svůj šestý ročník. Přestože bylo celý den pod mrakem, organizátoři si nakonec nemohli stěžovat, jelikož místní areál navštívilo přes 5000 lidí. Program na pódiu začal brzo odpoledne, kdy se představili DUB Music a Peter Ariston. Na akci bylo k dispozici celkem 112 druhů piv ze 27 českých a moravských pivovarů. Každý si tak mohl přijít na své. V areálu probíhala i škola čepování, kde si každý mohl vyzkoušet, jak zlatavý mok správně natočit. V 16.30 si potom lidé zabroukali na country pobrokovou skupinu Jelen, která dostala publikum do varu. Dámy a pánové, kapela Jelen právě teď! Ahoj, zdravíme Přerov, jak se máte? Se vrací listí od podzima, že se nikam ztrácí. Že se jednalo o pivní slavnostní, nastínila i stálice české hudební scény Argema, která svým jarošovským pivovarem rozespívala všechny generace. Na své si přišli i fanoušci Slzy, které na stage uvedl ministr zemědělství Marian Jurečka, který na celou akci převzal záštitu. Já bych chtěl poděkovat, že jste přišli na přerovské pivní slavnosti, že podporujete dobré lokální produkty, jako je výborné pivo, je tady 1030, takže já moc krát děkuji. A teďka především si už můžeme pozvat Slzy. Ano? Takže na kačinku nám nešlehej. Chlapi, pojďte na to. Slza v Přerově, vítejte. Program zakončili přerovští penzistoři a kapela Critical Acclaim. Již teď se můžete těšit na další ročník přerovských pivních slavností, které budou určitě stát opět za to. Teď je však před námi léto a s ním i celá řada festivalů pod širým nebem.